Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu návodu si ukážeme, jak můžete opravit, pokud vám nejde mikrofon v systému Windows. Pokud vám nejde mikrofon, tak je dobré nejprve si zkontrolovat, zda mikrofon nemáte vypnutý. Pokud máte notebook, tak je možné, že na klávesnici máte ikonu mikrofonu, která slouží k vypínání a zapínání mikrofonu. Případně běžte do nastavení a v nastavení vyberte zvuk, sedete tady až na vstup a tady si vyberete mikrofon. Tady se ho zvolíte a tady co případně ještě můžete zesílit. V další metodě půjdeme do nastavení Windows, půjdeme do sekce Systém, sedeme zde níže a vybereme tady odstranit potíže. Vybereme tady další poradci při potížích a sedeme tady až na záznam zvuku. Dáme spustit, zvolíme tady náš mikrofon, dáme další a tady nám to případně vypíše, jaký máme problém a jak ho řešit. V další metodě se podíváme, zda máme aktualizovaný Windows. V nastavení tedy vybereme Windows Update a dáme vyhledat aktualizace. Takže pokud vám tady vyběhnou nějaké aktualizace, tak je stáhneme. V další metodě půjdeme zase do nastavení a v nastavení vybereme soukromí a zabezpečení. A v tomto nastavení se jdeme níže a vybereme tady mikrofon. Povolíme tady přístup k mikrofonu a když tady se jdeme níže, tak tady je důležité povolit aplikacím přístup k mikrofonu. Takže zde, pokud byste to měli vypnuté, tak si to zapněte. V další metodě si otevřeme zprávce zařízení a aktualizujeme zde ovladač mikrofonu. Ve vyhledávání výrazu ve Windows napíšeme správce zařízení. Zde vybereme zvukové vstupy a výstupy. Vybereme si tady mikrofon, který používáme. Tak to označíme, klikneme na ně levým tlačítkem a dáme aktualizovat ovladač. Dáme tady automaticky vyhledat ovladače a pokud by byly dostupné nějaké ovladače, tak zde si je můžeme nainstalovat. Také vám možná pomůže, když si zařízení odinstalujete a znovu nainstalujete. Vybereme tedy zařízení, klikneme na ně levým tlačítkem, dáme odinstalovat zařízení, následně najdeme na zvukové vstupy a výstupy, klikneme na tlačítkem a dáme vyhledat změny hardwareu. A poté se nám to automaticky nainstaluje. V další metodě stiskneme na klávesnici logo Windows a R, otevře se nám okno Spustit a zadáme tady tuto cestu. Dáme OK a zde se nám otevřou služby. Zde se jdeme úplně dolů a najdeme tady zvuk systému Windows. Dvakrát na to klikneme, klikneme na Zastavit a následně dáme Spustit. Tím se nám to restartuje a mělo by nám to také pomoct. V poslední metodě to zkusíme vyřešit tak, že zakážeme ovládání výhradní aplikace. Otevřeme si ovládací panely, vybereme tady zvuk, k nastavení zvuku klikneme na záznam, vybereme tady náš mikrofon a dáme vlastnosti. V menu tady vybereme možnost upřesnit a máme tady výhradní režim a zde očkrtneme povolit aplikacím, aby měli nad zařízením výhradní kontrolu. Dáme použít, a možná vám tato metoda také pomůže. Takže to jsme si tedy ukázali několik způsobů, jak můžete vyřešit problém s mikrofonem v systému Windows. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak si to zase napište do komentářů. No a pokud ještě neodebíráte kanál rychle tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učíte. Mějte se a naschledanou.